Já pomalu začnu. Já vlastně mám třetí část naší série o drátování IoT. Zbyl na mě technologie Node-RED nebo open source projekt Node-RED. A než se k němu dopracujem, tak vám ještě něco vlastně řeknu o těch destičkách, které tady ukazoval Vojta, případně o nějakých jiných IoT zařízeních, protože ten Node-RED je vlastně integrační platforma, která nám umožňuje propojovat různé zdroje dat, takže aby jsme nějaký ty zdroje dat vůbec měli k dispozici. Moje jméno je Adam Hořčica, taky jako tady kluci, tak jsem vlastně ze Strahovský Bastírny na ČVUT v Praze. A to je taková jako koníček nebo taková noční záliba. Jinak pracuji jako backend vývojář ve společnosti Foxconn Fortech, což je firma, která řeší různý jako průmyslový nasazení IoT, průmyslovou automatizaci a podobně. Kuba tady vlastně už mluvil o tom, že když máme ty různé zařízení, tak jakým stylem je propojit. Dověděli jsme se, že ideální je na to MQTT a to, co nám zbývá, je vlastně ta orchestrace, nějaký nástroj, který nám umožní ty zařízení nějakým konfigurovatelným způsobem propojit. Než se vůbec jako kouknem na to, jak tohle to řešit, tak se můžeme bavit o tom, jak vlastně taková nějaká architektura IoT řešení může vypadat. A dneska je populární mít všude cloud, takže si můžeme představit, že máme nějaký cloudový řešení. V našem případě to ale jako je trochu nadnešen a můžeme si to představit, že je to prostě nějaký server, který nám řeší tu integraci dat, který je někde v serverovně, nemáme ho jakoby fyzicky k dispozici v tom místě, kde řešíme nějakou aplikaci. A teď je otázka, jak vlastně ty zařízení, které jsou někde v terénu, do toho cloudu dostat. Jedna možnost je, že to zařízení má přímo nějakou třeba IP konektivitu, což je třeba tahle destička, která je připojená Wi-Fi-nou a může komunikovat přímo s tím cloudem. A nebo máme typicky nějaké zařízení, které nemají IP konektivitu, ať už to je nějaký malý mikroprocesor, který komunikuje třeba po Modbusu nebo nějaký průmyslový sběrnici, která nikdy o žádném IP adrese nebo něčem takovým nikdy neslyšela. Nebo to může být nějaký bezdrátový zařízení. Já tady třeba jako ukázku mám nějaký inteligentní žárovky od IKEA, který komunikují pomocí Zigbee, což je taky jako bezdrátová technologie, která s IP konektivitou nemá nic společného. A pokud takovýhle zařízení chceme připojit do cloudu, tak potřebujeme něco, k čemu můžeme říkat třeba gateway, což je zařízení, který se stará o překlad těch komunikačních protokolů tak, aby jsme byli schopni ty data třeba z té Zigbee sběrnice dostat do internetu. IKEA má k těm žárovkám taky svůj gateway, která vlastně znamená, že jsme schopni ty žárovky ovládat přes nějakou IP konektivitu. Nicméně otázka, pokud těch zařízení máme víc, chceme je nějak integrovat do sebe a chceme, aby tam byla nějaká logika, třeba nějaká řídící smyčka, kdy máme jedno zařízení je nějaký senzor a druhý zařízení je nějaký akční člen a my chceme prostě na základě těch senzorů řídit ten akční člen. Tak jak vlastně tu komunikaci vyřešit? Nejjednodušší a jakoby nejrobustnější je to zařídit tak, aby jsme komunikovali napřímo, to znamená device to device. Tenhle přístup má jedno omezení, nebo záleží na požadavcích. Ale samozřejmě, pokud ty zařízení komunikují napřímo, tak vlastně se vůbec nedovíme v tom cloudu o tom, že tam nějaká komunikace probíhá a nemáme možnost do ní zasáhnout. Což jako v některých případech může být naopak chtěný, ale v jiných případech to může být třeba nevýhoda. Příklad je právě ty inteligentní žárovky od té IKEA, kdy my máme tu žárovku, která umí komunikovat po Zigbee a k ní máme dálkový ovládání, který taky umí komunikovat po Zigbee.
to dálkové ovládání umí ten příkaz o tom, jestli se ta žárovka má rozsvítit nebo ne, poslat napřímo té žárovce, tak gateway vůbec nemusí fungovat. Což je v tomhle případě chtěný, protože ve chvíli, kdy ta gateway vypadne, přestane fungovat mobilní telefon, s kterým se to dá ovládat nebo něco takového, tak jsem furt schopný tím dálkovým ovládáním tu žárovku rozsvítit. Což jako v tomhle případě je jako požadované chování. Na druhou stranu už třeba nejsem schopný říct, že OK, já mám dálkový ovládání, mám žárovku a já nechci tím dálkovým ovládáním rozsvítit žárovku, ale chci třeba tady rozsvítit RGB LEDku na té destičce. To už nejsem schopný udělat, protože to dálkový ovládání ten příkaz umí poslat jenom té žárovce, ale ať už na úrovni té gateway nebo na úrovni toho cloudu, nejsem schopný prostě tuhle tu zprávu nějakým způsobem jako využít. Samozřejmě druhá možnost je případ té gateway, což je pak tadyhle v případě té technologie, co má IKEA, tak je případ toho, že já budu mít mobilní telefon, který mám připojen Wi-Fi v nějaký domácí síti a jsem schopný tím telefonem ovládat tu gateway a z té gateway ovládat ty žárovky. Nicméně v tomhle případě furt jakoby tu informaci o té komunikaci v tom cloudu nemám. Takže to jakoby třetí případ je ten, že ty veškeré informace o tom se dostanou až do toho cloudu a pak zpátky na ty zařízení. Tohle je třeba případ toho, o čem se tu budeme bavit dál, protože ten MQTT broker běží prostě někde na serveru a my komunikujeme s tím brokerem a k němu jsou připojené jednotlivé zařízení, ať už napřímo nebo přes tu gateway. Stejný případ je pak to, že to nemusí jít přes tu gateway do cloudu, ale může to být úplně jiné zařízení připojené do cloudu a přes gateway připojené jiné zařízení. Záleží na požadavcích, na architektuře toho řešení a podobně. Samozřejmě někde v průmyslu asi si nedovedeme představit, že by koncový spínač nějakého stroje řídil motor nebo nějaký jako akční člen, takže by to posílal někam třeba do cloudu, který vůbec nemusí být na území České republiky nebo něco takového. Takže z toho důvodu prostě se musíme zabývat tím, jestli některou tu komunikaci, tu cestu si neskrátit, ať už device to device, anebo třeba nějakým softwarem přímo na té gateway. A pak jako další věc, když se posuneme dál, jak je ten, že třeba v našem případě my si tu budeme hrát s Node-Redem, to znamená, že v Node-Redu si naklikám třeba reakci na nějaký data ze senzoru a to běží v tom cloudu, úplně nahoře. A já bych si třeba jako dovedl představit, že ve chvíli, kdy si to takhle odladím, tak jako v Node-Redu někde kliknu a on se ten kód, který tohle vykonává, přesune do té gateway a tam bude někdo, kdo ho bude interpretovat. Čímž pádem jakoby jenom nějakou konfigurací jsem schopný z té trojky dostat ten případ 2. Nicméně tím se tady úplně dnes zabývat nebudem. A tohle je vlastně ten obrázek, se kterým začíná Kuba. A z toho MQTT, Influxu, Grafany a tak dále, tak nám vlastně zbyl jenom ten Node-RED a to je to, o čem budu chvíli povídat teďkon já. Když se k tomu dostaneme, tak se koukneme na ty vlastní zařízení. To, co tady máme, tak je vlastně deska, na které je osazené ESP8266, což je, když někde slyšíte ESP8266, tak se pod tím dá schovat ledasco, ale přímo tohle označení je označení integrovaného obvodu, to vidíte tady dole, a to je v podstatě SOC, systém on chip, kde mám na jedné straně mám 32-bitový procesor s nějakou pamětí a dalšími periferiemi, a na druhé straně přímo v rámci toho obvodu mám nějakou Wi-Fi konektivitu, vlastně rádio, který mi umožňuje vytvářet Wi-Fi. Shodou okolností paralelně s touhle přednáškou probíhá workshop na programování tady tohohle obvodu, kde se tuším používá MicroPython, což ale úplně nevadí, protože to, s čím my máme nejvíc zkušeností a je to, o čem já budu za chvíli mluvit a ukazovat vám, tak je vlastně naimplementovan v C++, takže můžeme říct, že praví programátoři budou používat C++ a ne interpretovan Python, který na takhle malém zařízení úplně nedosahuje nejvyšších výsledků. A
Ten obvod vyrábí vlastně čínská firma Expressive Systems, která se zabývá, nebo ty kořeny sahají do toho, že oni vyráběli hardware pro Wi-Fi do notebooků a podobných zařízení. Takže oni měli poměrně dobré know-how o tom, jak dělat implementaci Wi-Fi na křemíku. A tak si řekli, že tam přidáme procesor a vlastně vzniknul ten obvod. Protože tam máme ten procesor, tak to dokážeme programovat, ať už ten zmíněný MicroPython, C++, existuje mnoho dalších platform, pomocí kterých můžeme programovat, tak se to stalo velmi populární a když si vezmete, že třeba ty moduly, které tady máme na těch deskách, vyjdou na $2 až $3, teď nevím přesně, kolik je aktuální cena, což je vlastně tady ta destička ve prostřed, kde vy máte ten ESP8266, samotný čip, a k němu máte 4 MB flash paměť, protože v rámci toho čipu žádná paměť není. A navíc tam máte i anténu a nějaké impedanční přizpůsobení a další věci, které byste museli řešit, kdybyste si chtěli navrhovat vlastní hardware. Takže vy dostanete takovýhle modul a jenom si k němu připojíte pár periferií, což přesně v podstatě tady máme my. Jak už asi je patrný, tak vzhledem k té popularitě existuje mnoho různých demoboardů nebo nástrojů pro ten vývoj. No a aby se to stalo ještě víc populární, nebo možná to, díky čemu je to tak populární, tak je to ideální pro IoT, takže si s tím všichni hrajou a má to ohromnou komunitu. Takže ve chvíli, kdy to budete chtít použít a narazíte na nějaký problém, tak je hodně pravděpodobný, že ten samý problém už někdo řešil a není problém najít řešení. Jak jsem říkal, máte tam vlastně to Wi-Fi, je tam 32-bitový procesor, k tomu potřebujete paměť. Když to srovnáte třeba s Arduinem, znáte tady, nebo kdo někdy použil Arduino tady z uchazečů, velká část, tak když to vlastně srovnáte, tak Arduino je 8-bitový procesor a k dispozici máte 128 kB flash paměti pro svůj program. Takže když to srovnáte s tímhle tím, což je jako ještě taky s tím souvisí to, že Arduino běží standardně na 16 MHz, tady tohle běží na 80 MHz. Takže je to jako levnější a výrazně výkonnější než třeba Arduino Uno a podobné klony založené na AVR procesorech. Když s ESP8266 chcete začít, možná bych se zeptal, kdo už ho tady někdy použil, nebo o tom uvažoval, a co jste používali třeba na to programování, nebo jestli vyloženě jenom AT příkazy, které tam jsou od výrobce. Arduino IDE. To je velmi populární možnost, protože existuje jako velmi propracovaná implementace Arduino knihoven pro ESP8266 a pokud si člověk dá pozor na různé jako drobné odlišnosti a nějakou kompatibilitu s kódem, který je psan vyloženě pro třeba AVR procesory, tak může začít s tím ESP8266 velmi rychle. Ale krom toho existuje i třeba implementace jazyka Lua nebo ten MicroPython a tak dál, takže těch možností, jak s tím začít, je několik. Možná se ptáte, kde jako ten šváb najde uplatnění, tak typicky je to tam, kde prostě potřebujete Wi-Fi konektivitu. Na druhou stranu, pokud potřebujete metalickou síť, jako klasický Ethernet, tak třeba se tohle nehodí, protože krom té Wi-Fi tam nemáte žádnou jinou možnost, jak se připojit do internetu. Může se to tvářit jako APčko i jako klient. V podstatě libovolný protokol, ať už TCP, HTTP, FTP a další prostě protokoly, které jsou postaveny nad IP vrstvou, tak nemáte sebe menší problém provozovat a podporuje to i šifrování, byť v nějaké omezené míře, co už zmiňoval Vojta. No a samozřejmě se to hodí pro jakýkoliv IoT aplikace, protože díky tomu je to cool a in.
Naopak, kde si dát trochu pozor, je nějaký kritický řídící aplikace, protože tím, že na tom ESP je ta Wi-Fi z velké části řešena softwarově, tak vlastně z toho výkonu vám zhruba 20% sebere jenom ta obsluha té radio části. A pokud vám někdo, nevím, by třeba se na tu Wi-Fi prováděl nějaký útok, DDoS útok nebo něco takového, tak vlastně vám dost pravděpodobně ohrozí i nějaký ten váš kód, který tam budete mít naimplementovaný, a pokud v něm budete mít třeba regulační smyčku pro kotel nebo něco takového, tak se může klidně stát, že vám ta regulace přestane fungovat. Takže tam je pak třeba dobrý se zamyslet nad tím řešením a třeba to udělat tak, že tam budete mít dva procesory, jeden nějaký méně výkonný pro řízení, který řeší tu regulační smyčku, a vedle toho mít třeba to ESP8266 pro nějakou komunikaci, konfiguraci a tak dále. Tak, tím se trochu dostáváme k tomu, co tu máme. Je to vlastně demoboard, který jsme vyvíjeli kvůli tomu, že nad ESP8266 taky občas děláme někde nějaký workshopy, spíš teda na programování v tom C-čku. A je to deska, kde je nahoře modul ESP12E, což je právě modul, kde je ESP8266 spolu s integrovanou Wi-Fi anténou. A k tomu je tam pár periferií. Jsou tu nějaký tlačítka, teploměr, fotocitlivý rezistor, RGB dioda a podobně. To, co na té desce je nahrané, tak je vlastně program napsaný pomocí projektu Homey, což je jakási aplikační vrstva nad MQTT. To, co vám ukazoval Vojta, když já se zkusím připojit, jestli se mi to povede. Zase použiju MQTT Wall. Možná, když přepnu, abyste něco viděli. A zkusím to trochu zvětšit. Tak. Vlastně to na úrovni MQTT nemáte nikde definovan to, jak mají vypadat topiky, jaký data si tam posíláte a tak dál. Takže Homey je jeden z projektů, který zanáší nějakou konvenci na to, jakým způsobem to MQTT používat. Takže já tady můžu zkusit třeba vypsat si všechny jména těch zařízení, ono to asi z dálky neuvidíte, ale my je máme popsaný, je tady A, B, C, D, čtyři destičky, a to Homey dává konvenci, že třeba všechny zařízení mají začínat na ten, mají mít topiku devices, pak je nějaký unikátní identifikátor, v tomhle případě je to část MAC adresy, protože to je něco, co to ESPčko má od výroby unikátní, a pak každý zařízení, ať už je to cokoliv, my tady máme čtyři stejné zařízení, ale pokud bych tady měl, nevím, lampičku nebo teploměr nebo nějaký jiný zařízení, tak všechny mají vždycky mít topic $name, kde je nějaký smysluplný označení. To samé tam je třeba. Verze softwaru, která tam běží, tady vidíme, že všechny mají verzi 1.0. A když si tady vyberu, tady třeba kouknem, nejblíž tu mám Ačko, tak Ačko má tady tenhle identifikátor, tak já si můžu kouknout na veškerý topiky, který to zařízení o sobě publikuje. Tady to trochu zmenším, ať to vidíme celý. A vlastně vidíte, že část těch topiků začíná vždycky na dolar a ty topiky, které mají dolar v názvu, tak jsou společný všem zařízením, který vy pomocí toho Homeya naimplementujete. Vidíte tam název softwaru, verzi, nějaké informace o síti, a co je nejzajímavější, tak je tadyhle to nodes, protože v té konvenci je řečený, že máte ty jednotlivé zařízení,
a ty mají na sobě nějakou funkčnost. Tomu se říká to node. Takže já tady mám třeba node, který se jmenuje DHT, což vidíte tady. A to znamená, že potom jakoby v rámci toho topiku někde najdu část, která začíná na DHT. Takže tady vidíme, že v místnosti je 26 stupňů a vlhkost je 18%. A je teda otázka, jak moc je to přesně, že ty senzory, které tady máme, mají poměrně špatné rozlišení. No a tímhle stylem vlastně komunikují všechny zařízení a my to pak můžeme používat někde třeba při té integraci. Když se koukneme dál, tak ukázali jsme si nějak, jak může ta komunikace vypadat. Můžeme se kouknout třeba na to, jak má IKEA vymyšlené ty své žárovky, protože to je ten případ, kdy ty zařízení přímo nekomunikují do cloudu, ale je tam právě ta gateway. Bohužel vám neukážu ukázku naživo, ale třeba i z pohledu nějakého zabezpečení a podobně, tak se můžeme podívat na to, že vlastně ta gateway, tak jak to má IKEA, tak ačkoliv IKEA k tomu nezveřejnila žádnou dokumentaci, což je asi jako ta nejhorší věc z té platformy, protože jinak technicky to mají vymyšlené velmi dobře. A vlastně mě je s podivem, proč tu dokumentaci nezveřejňují, protože používají otevřené technologie a poměrně standardní. Takže vy s tou gateway se nebavíte pomocí třeba MQTT, ale používá se tam protokol CoAP, což je Constraint Application Protocol. To je zase protokol vymyšlený na to, aby byl co nejjednodušší a zabral co nejmenší šířku datového pásma. Tenhle ten protokol je postavený nad UDPkem a není nějak zabezpečený, takže oni použili DTLS, což je, znáte TLS nebo SSL třeba z HTTP, tak tohle je v podstatě varianta tohodle, ale postavená nad datagramama. Takže nad UDPkem. CoAP je v podstatě něco jako restové API, takže ono vám neříká zase nic o tom, jaký data tam mají jakoby proudit, takže k tomu je LVM2M, což je protokol, který říká v podstatě formát JSONových zpráv, který si vy posíláte. A to včetně toho, že tam je nějaký discovery, takže třeba pokud na nějaký základní kanál něco jako index v HTML nebo v HTTP protokolu pošlete dotaz, tak se vám vrátí odpověď, která obsahuje všechny další adresy, které té gateway můžete použít. Takže si můžete tím stylem vylistovat všechny žárovky, všechny dálkové ovládání a tak dál. No a protože ten protokol je hodně navržený na to, aby byl co nejúspornější, tak se tam nepoužívají žádný popisný jména, ale používají se tam jenom kódy. K tomu existuje to IPSO Smart Objects, takže to je nějaká norma, která říká adresy a vy třeba zjistíte, že to, jestli žárovka svítí nebo ne, najdete na nějakém kódu 3484 a pokud se zeptáte na tuhle tu žárovku pomocí toho CoAP protokolu, tak dostanete odpověď a můžete tímhle stylem ty zařízení ovládat. No a že CoAP je sice jako standardní protokol, ale my máme v tom centrálním bodu cloudu, máme v našem případě MQTT, takže existuje projekt, který právě převádí CoAP, který používá ta gateway na MQTT a my jsme pak schopni pomocí MQTT ovládat objekty, které jsou připojeny vlastně přes Zigbee, který ani o IP, ani po MQTT nikdy neslyšeli. No a teď snad na chvíli koukneme na ten Node-RED. Node-RED, asi když se kouknete na název, tak je to nějaký visual tool for wiring the Internet of Things. I z tohohle důvodu se vlastně ten náš track celý jmenuje Drátujeme IoT. A to první je, že je to vizuální. Takže my vlastně neprogramujeme tak, že bychom psali nějaký text, ale programujeme graficky. Což možná na první pohled zní, jako že je to nějaká dětská hračka, jako existuje nepřeberné množství grafických programovacích jazyků, včetně tohodle, což je nástroj pro výuku programování pro děti.
Na druhou stranu existují grafické programovací jazyky, které se používají na mnohem důležitější aplikace. Třeba říká tohle někomu něco, tady ten jazyk. To je takzvaný ladder logic, nebo žebříčkový diagram, a to se používá na programování průmyslových automatů, což je jakoby aplikace, která je jako extrémně robustní a musí fungovat za všech okolností. Takže i tam se používají grafické programovací jazyky, které by třeba na první pohled mohly vypadat jako nějaká hračka. Jiný typ grafického programovacího jazyka je například tohle, to je z informatiky Dataflow, což je nějaký nástroj, který řídí toky dat v bankách. Třeba je to software, který je navržen pro nasazení a práci s ohromnými objemy dat. Na druhou stranu se dá do grafických programovacích jazyků zařadit i třeba tohle. To je hra Minecraft, kde v podstatě je to hra, kde si stavíte svět, nicméně tam existuje nějaká věc, která se jmenuje Redstone, pomocí který se dá sestavit logická operace. Tam nějak ve chvíli, kdy tam máte Launch a Redstone, což jako je, já tu hru úplně neznám, takže jste schopni s tím postavit hradlo nebo invertor a tím pádem jako udělat základ logiky. No a tak si někdo řekl, že pomocí toho se staví procesor, což je jako enormní práce, nechápu, že to jako někoho bavilo, ale vzhledem k tomu, že tam jde tohle udělat, tak se to tím pádem zařadí do grafických programovacích jazyků. Tadyhle ty slidy pak budete mít nejspíš někde k dispozici, takže tadyhle je adresa, kde je si někdo dal tu práci a sbírá grafický programovací jazyky a je to enormní seznam všeho možného od těch průmyslových programovacích jazyků až po různý takovýho jakoby kuriozity, co všechno se do toho dá zařadit. Nicméně nás bude zajímat ten Node-RED. Node-RED vypadá nějak takhle. A vidíte, že tam máme na jedné straně nějaký boxíky, se kterými vlastně vprostřed sestavujeme ten náš program. Ten design je založený na tom, že my vlastně ten náš problém rozdělíme do nějakých funkčních bloků a pak vlastně řídíme tok dat mezi těmi bloky. Pokud si pod tím nedovedete nic představit, tak vám možná řekne něco tohle. Pokud jste někdy používali Linuxovou konzoli, tak vlastně to gro, nad kterým vlastně všechny ty Unixové a Linuxové nástroje staví, tak je to, že vy můžete přesměrovávat výstup jednoho programu na druhý. A to je v podstatě to samé, co používáte v tom Node-REDu. V našem případě třeba na rozdíl od těch Linuxových nástrojů nepřesměrováváme ten text jako nějaký stream bytů, ale používáme zprávy. To znamená, že každý ten node může posílat diskrétní zprávy tomu dalšímu, tak jak je to propojen. A je to hodně inspirovan právě tím MQTT, kde taky máte zprávy, každá zpráva má nějaký payload a vlastně tímhle stylem programujete ten Node-RED. Možná to má něco společného s tím, že jeden ze spoluautorů Node-REDu je autor MQTT, ale možná taky ne, kdo ví. Když se na to podíváte trochu hlouběji, tak zjistíte, že každý ten node má nějaký vlastnosti. Může mít žádnej, ale maximálně jeden vstup a může mít žádnej a víc výstupů. To, že může mít vždycky jenom jeden vstup, možná na první pohled vypadá jako nějaké omezení, ale ono je to dan tím, že tím, jak směrujete ty zprávy, tak vy chcete vždycky reagovat jenom na nějaký typ události. A později se v nějaké ukázce podíváme, pokud to stihneme, jak vlastně tohleto obejít, tohle omezení, nebo jak s ním počítat v těch vašich programech, aby vám to nevadilo. Ten Node-RED funguje poměrně na jednoduchém principu. To GUI, to jsme viděli na nějakém screenshotu, je to něco, čím my ten nástroj programujeme, jak vytváříme ty naše programy. To GUI je webová aplikace, takže v rámci Node-REDu běží webový server a uvnitř toho procesu nebo té serverové části pak běží nějaký engine, který vyhodnocuje ty naše programy.
A to, odkud bere ten engine, ten program, taky nějaký JSON, který máte na disku. Což znamená, že teoreticky pak můžete vzít ten engine s tou konfigurací, tím vaším programem, což je nějaký JSON, a pustit to úplně nezávisle na tom HTTP serveru. Což v aktuální verzi ještě nejde, ale brzy by to tam mělo být implementované. Navíc to znamená, že veškerý váš program, který vy si naklikáte v tom GUI, je nějaký JSON, takže ho můžete zpracovávat, generovat z nějakých jiných nástrojů a podobně. A potom ten engine podle těch nodů a nějakých doplňků, které si tam můžete doinstalovat, tak vlastně umožňuje komunikovat nejenom s MQTT, ale v podstatě s libovolným zařízením, který jste schopni připojit k tomu serveru a pro který jste schopni naimplementovat do Node-RED-u nějakou tu komunikaci. Takže v základu tam máte HTTP, máte tam TCP a mnoho dalších, když tak se na některé možnosti koukneme. Tak, já se tady zkusím přepnout do toho Node-RED-u, kde mám vlastně na tom samém serveru, co vám ukazoval Vojta, tak by měl běžet instance Node-RED-u. Já tady to trochu zmenším, ale zase ne natolik, abyste na to ještě viděli. Je to čitelný? Vidíte na to? Co jsem si zkoušel, jestli ten server skutečně funguje, když se mi to povede. Možná nepovede. Tak, ještě tady udělám jednu věc, aby to vypadalo trochu líp, tak si tady zapnem Snap2Grid, ať to máme nějak hezky zrovnan. To, co vidíte, tak vlastně na té levé straně máme nějakou nabídku těch nodů, těch základních stavebních kamenů. Veprostřed je nějaká plocha, kde vlastně vyvíjíme ten náš program a napravo pak vidíte nějaké informace, kde jednak vidíme nápovědu k těm jednotlivým nodům a druhá k tam pak můžeme měnit nějakou konfiguraci a případně vidět zaživa komunikaci, která na tom serveru běží. Začneme takovým tím obligátním Hello World. Takže si tady vezmeme dva nody. Jeden se jmenuje Inject a je to vlastně nód, který umí vygenerovat zprávu na náš požadavek. Takhle, když to nechám bez změny, tak on vlastně jako payload té zprávy dává aktuální čas. Takže když na něj dvakrát kliknu, dostanu se k nějakému nastavení a můžeme si tady třeba říct, že já nechci, aby posílal timestamp, ale řekneme, že chci, aby ten payload byl nějaký text. Tak můžeme napsat něco, třeba tady takovýto hello world, a můžu to propojit s nějakým jiným nodem. V tomhle případě je to node, který se jmenuje debug, ten vlastně nemá žádný jakoby dopad na nějakou tu naši integraci, slouží jenom k tomu, že ve chvíli, kdy já tohle to spustím, tak tady v té záložce debug, kterou vidíte vpravo, tak budu dostávat v reálném čase všechny zprávy, které do toho debug nodu dostanu. Teďkon já jsem vlastně tady vytvořil tady ten program. V terminologii Node-RED-u se ten program jmenuje Flow, proto i tady vidíte na té záložce Flow 1. Já to můžu nějak přejmenovat, protože těch flow můžete mít v rámci jedné instance Node-RED-u neomezené množství. A můžu tady kliknout, že to chci nadeployovat, což znamená, že v tenhle okamžik se ten JSON poslal na server a řeklo se tomu engineu, že se má spustit znovu, načíst si ten program a začít ho vykonávat. Takže teď já ve chvíli, kdy tady ho kliknu na to ouško, který má ten inject node, tak bych měl vpravo vidět, že dostanu zprávu, což je ta zpráva, která doputovala tady k tomu nodu a ten ji tady zobrazil. Tady vidíte ještě, že se mi zobrazil čistě text, ale ona tam proputovala zpráva, která
která obsahuje nejenom text, ale i nějaký metadata. A pokud to budete pak používat pro nějaké složitější věci, tak uvidíte, že si tam chcete přidávat i svoje další jako další metadata, nejenom ten payload. A potom v tom debug nodu můžete říct, že chcete nejenom zobrazit ten payload, ale chcete zobrazit všechny data. Tak se můžeme kouknout, co se stane, když si zobrazíme zprávu, kterou posílá tady ten inject node. A vidíte, že krom toho payloadu, tam je ještě topic, nejspíš vliv autorů MQTT, a pak vidíte i nějaký message ID, což je nějaký náhodně vygenerovaný identifikátor a ten slouží k tomu, že ve chvíli, kdy to flow je jako opravdu složitý, tak vy chcete třeba i zjišťovat, přes který nody ta zpráva prošla, jestli nějak neovlivňuje a podobně, a vy pak můžete pomocí tady toho message ID zjišťovat, kdo vlastně tu zprávu vytvořil a nějak s tím dál pracovat. Většinou se to nepoužívá, takže byste to z pohledu toho GUI potřebovali, ale používají to ty nody na pozadí a ve chvíli, kdy se rozhodnete, že budete chtít vyvíjet vlastní nody, což není zas tak složité, ale už je to nad rámec tohohle povídání, tak vlastně to není vůbec žádný problém. No, posílat zprávy tak, že tady budeme klikat na ten node, není úplně pohodlný, tak si se můžeme dát třeba MQTT. Musíme tady říct, kam se chceme připojit. Tady lokálně, protože to běží v rámci toho dockerového image na tom serveru, tak vlastně přímo máme ten MQTT broker k dispozici a můžeme ho vybrat. Já si tady ještě řeknu, že z toho tady je třeba tlačítko A, tady na té desce, kterou mám tady po ruce, tak si můžeme říct, že se chceme subscribenout právě na události z tohohle tlačítka. Quality of Service 2 úplně na tohle demo nepotřebujeme, takže to snížíme třeba na nulu. A protože chceme si ze začátku vypsat, jestli nám ty zprávy chodí, tak to můžeme takhle přetáhnout taky do toho debug nodu. A ve chvíli, kdy dám deploy, tak ke mně doputovala okamžitě zpráva, kterou vidíte tady v rohu. Napadá někoho, jak je možné, že ke mně doputovala zpráva, aniž bych zmáčknul nějaký tlačítko? Ono to není moc vidět, jak když to zvětším, tak zase budou ohromný ty nody, ale když si vypíšu opravdu celou tu zprávu, včetně nějakých metadat, které ke mně doputovaly od toho MQTT, tak tam vidíte, to je ten předposlední bod, že ta zpráva byla označená jako retain. To znamená, že jsem dostal zprávu, která ta deska poslala na server s tím, že tuhle tu zprávu mají dostat všichni budoucí subscribeři. Takže já okamžitě vím, že aktuální stav tlačítka, protože od té doby se nezměnil, takže že není stisknutý. Dobře, u tlačítka to nedává moc smysl, ale třeba tímhle můžu zjistit poslední teplotu nebo něco takového. A teď, když zmáčknu tlačítko A, tak jednak mi přijde, nám stačí ten payload, tak já tadyhle to snížím zpátky na to, že nám stačí v tom debugu vypisovat payload. Tady ještě ten debug si smažem a vidíte, že když zmáčknu tlačítko, tak mi přijde zpráva s textem true, jakože tlačítko jsem stisknul, a když to pustím, tak mi přijde zpráva s false. Tohle je jako jedna možnost, jak se subscribenout na nějaký topic. Nás může zajímat i to, jak nějaký topic publishovat. Tadyhle si všimněte, že vesměs jsme používali nody z kategorie input, ale je tady i node output. Takže já si tady můžu kouknout, nebo tady to na té vol to není úplně vidět, ale kdybych si prostudoval dokumentaci k těm našim deskám, takhle, když napíšu správně, tak na té desce RGB dioda a tu já můžu ovládat. Takže můžu napsat něco jako RGB color set. A ve chvíli, kdy tohle topiku pošlu nějaký hexačíslo, tak se mi rozsvítí LED dioda podle té barvy. Pokud jsem se někde neupsal, tak by to možná mohlo fungovat. Abych to vyzkoušel, tak si tady dáme ještě dva inject nody.
do jednoho napíšem stringově, což je černá barva, takže LEDka nesvítí, a do druhého napíšem nějakou barvu, hexačíslem, co takového. Tohle bude nejspíš skoro bílý, ale možná uvidíme nějaký drobný rozdíl. Když tohle uložím nebo nadeployuju, tak když takhle zvednu, abyste to viděli, a neodpojím si kabel, tak každopádně můžete věřit, že když, jo, už to vidíte, když budu klikat tady na ty dvě ouška, tak vidíte, že vlastně tím rozsvícím a zasínám tu LEDku. Což jako rozsvícet to takhle není až tak jako zajímavý, nás by spíš zajímalo, já si tady zkusím najít desku B. Deska B má tohleto IDčko a zkusím se tady subscribenout na tlačítko z desky B a můžeme zkusit, jak pomocí tlačítka na jedné desce ovládat LEDku na druhý. Když si kouknete, tak to má ještě jeden háček, a to totiž v tom, že to, jestli to tlačítko je stisklý nebo ne, znamená, jestli dostávám zprávu true nebo false. To znamená, kdybych to rovnou poslal do té RGB diody, tak vlastně to nic neudělá. Ale já musím nějakým způsobem zasáhnout do toho toku a nějak tu zprávu změnit. To, co jde udělat ve chvíli, kdy vám jakoby dojdou ty předpřipravené noudy, kterých je tam poměrně velké množství, včetně toho, že tady jsou pak i různé změny dat, změny formátů, zpracování formátů dat a podobně, tak ale to, co je tady nejuniverzálnější, je nějaký blok, který se jmenuje function. Já si takhle ho propojím. A ten blok function je libovolný JavaScript, kterým nějakým způsobem můžu tu zprávu zpracovávat. Takže tady zkusíme napsat něco takového, jako že if samozřejmě korektní způsob, jak nad tím uvažovat, by byl ten, že si spíš udělám node, který to true false to tlačítka mi převede do nějaký reprezentace, třeba právě jako boolean, protože Node-RED celý je napsaný v JavaScriptu, takže je zbytečný jakoby furt něco testovat, jestli nějaký string má nějakou hodnotu, ale můžu si opravdu posílat boolean hodnotu a pak nad tím stavět. To znamená, měl bych true-false zprávy, které mi chodí mezi těmi nody, a já pak nemusím jakoby furt řešit nějaký převod, a ten převod si řeším jenom na vstupu a na výstupu. Ale pro jednoduchost to teď napišme takhle. Tak můžeme říct, že když to tlačítko stiskneme, tak tady dáme, aby ta LEDka svítila bílé, a když stisklý nebude, tak dáme tu černou barvu. No a to, co ten node na konci dělá, je, takže on tu zprávu pošle dál. Takže já vlastně jsem na vstupu dostal zprávu, změnil jsem jí payload a poslal jsem jí dál. Tady si schválně ještě zkusíme dát druhý debugovací node, aby jsme viděli, jestli to tak skutečně je a jestli jsem tam někde nenapsal nějakou chybu. Ale v ideálním případě, když teď na desce B budu mačkat tlačítko, tak jednak vždycky vidíme, že mě přišla ta zpráva, to je ten Node horní, debugovací, když tady na to najedu, v tom debug okně, tak vidíte, že ten node změnil okraje, takže já vidím, jakoby, kterýho se to týká. A to druhý je ta vlastní barva. Takže když tady na té jedné desce budu mačkat tlačítko, tak bych měl vidět, že na té druhé mění, nebo se rozsvěcuje, nebo zasíná ta LEDka. A vlastně tímhle stylem byste schopný v tom Node-REDu dělat podobné scénáře. To, na co už se nedostaneme, je to, že třeba do toho Node-REDu jste schopni doinstalovat nějaké doplňky, a jeden z hodně zajímavých doplňků je třeba
Doplněk na to, jak si pomocí toho Node-RED-u vlastně, aniž byste museli cokoliv programovat, tak si udělat vlastně nějaké jednoduché GUIčko, třeba s tlačítkama, nějakýma sliderama a podobně. Takže tohle byla třeba ukázka, jak pomocí tří sliderů ovládat RGB diodu. A tímhletím neříkám, že tohle je GUIčko, který byste použili na nějakou produkční aplikaci, ale je to perfektní na to, když chcete třeba něco vyzkoušet nebo mít nějaký servisní interface. Node-RED jako takovej najdete pak v dokumentaci, když se tady vrátím pak k prezentaci. Tak pokud se kouknete do dokumentace, tak najdete poměrně detailní popis o tom, jak Node-RED nainstalovat, zprovoznit a hlavně jak ho pak nakonfigurovat. A uvidíte, že ať už to GUI, který jsme viděli, ve kterém jsme si klikali, tak třeba GUI tady pro ty doplňky, tak jste schopni zabezpečit. Můžete to provozovat na HTTPS, mít tam nějakou autorizaci a podobně. Potom, co ještě je hodně zajímavé, na co doporučuji se kouknout, tak na přímo Node-RED.org je seznam jednak těch nodů, který si tam můžete doinstalovávat, a druhá i různých uživatelských programů, který někdo vytvořil a kterými se můžete inspirovat. No a pochopitelně Node-RED je open source a v podstatě všechny ty nody, které jsou tam komunitní, tak jsou taky open source, jsou zveřejněny na GitHubu, a pokud najdete nějaké chyby, tak do Node-REDu můžete přispívat. Jsem tam třeba doplňoval nějakou podporu do je tam Node, který umožňuje generovat libovon text na základě nějaké šablony, a do něj jsem dopisoval nějakou funkcionalitu, která mi tam chyběla. A ten Node-RED jakoby interně je napsan hodně, hodně srozumitelně a vůbec není problém jakoby se zapojit do toho vývoje. Tak jo, tím je asi ukázka za námi, akorát nám vypršel čas, takže kdyby vás zajímaly nějaké detaily okolo Node-REDu víc dohloubky i třeba kolem toho vývoje vlastních nodů, tak se určitě stavte, ještě nějaký chvíle se tu budeme pohybovat. A děkuji vám za pozornost i za ostatní řečníky, a pokud máte ještě nějaké otázky, tak jsem s nimi. Jestli se chcete na něco zeptat někdo? No. Já když tady vlezu do toho Node-REDu zpátky, tadyhle kliknu na Manage palet, paleta je to nalevo, ty seznamy nodů, tak já tady můžu doinstalovat ty komunitní doplňky. A jeden z nich není jako úplně komunitní, je to přímo od autorů Node-REDu, tak se jmenuje Dashboard. Já už ho tady mám nainstalovaný, takže tady ho je pak dole, vám přibyde několik nových nodů a je tu třeba tlačítko. Takže já pak mám tlačítko, musím nějak definovat, kde na tom GUI rozhraní bude, tam jsou nějaké záložky a nějaké sekce, takže já si je nějak pojmenuju, do nich umístím ty tlačítka a ve chvíli, kdy to GUI otevřu, což je vždycky jako ten Node-RED může mít i HTTP endpointy a ty jsou vždycky jakoby cesta k tomu Node-REDu lomeno a tam něco. Takže tady v tom případě je to UI, tam pak vidím tlačítka, ve chvíli, kdy já na to tlačítko kliknu, tak se mi automaticky tady vlastně z tohohle toho nodu mi přijde zpráva o tom, že někdo kliknul na tlačítko. A to je tady to, tady ten poslední odkaz. Když to jenom tady zobrazím, ten Node-RED dashboard. Je to přímo od autorů Node-REDu, je to jako oficiálně podporovan přímo od nich. A těch nodů je tam celá řada, nejsou to jenom tlačítka, ale je tam i nějaký grafování a další věci, které se dají používat.